Dobrý den, vítejte. Jmenuji se Iva Semíková a ráda bych vám nabídla terapii v Dasein's analytickém směru, který je mi svou filozofií a přístupem k člověku velmi blízký. V pracovní rovině se celoživotně pohybuji na poli pomáhajících profesí a moje cesta k terapii vedla napříč obory zdravotnictví, školství a sociální práce. Moje první setkání s terapií bylo na konci 90. let, kdy jsem řešila své zdravotní potíže a nechtěla se smířit s doživotním užíváním léků. Tehdy se mi otevřela cesta k sebepoznání, vnitřní svobodě, novému pohledu na svět vztahů a psychosomatických souvislostí. Terapie se stala mou srdeční záležitostí a v průběhu času ovlivnila i mé další profesní směřování. V současné době se věnuji psychoterapeutickému poradenství v soukromé praxi. Terapie je setkání se v bytostném rozhovoru u věcí samých, v rozhovoru, který je zároveň péčí o duši. V tomto procesu jde vždy o hledání rovnováhy mezi láskou a svobodou ve vztazích. Mohu vám nabídnout své životní zkušenosti, partnerský přístup, atmosféru přijetí, bezpečný prostor bez tlaku, otevřenost a porozumění pro vaši situaci, na kterou už nemusíte být sami. Mohu vám pomoct většinou těžkostí, které sebou přináší každodennost a život ve vztazích, ale i podporu při řešení psychosomatických onemocnění. V terapii je čas a prostor jenom váš. Je to místo, kde se můžete zastavit, být sami sebou a u sebe. Vše v klidu a nahlas promýšlet, pojmenovávat své pocity a mluvit o tom, co prožíváte, co potřebujete i o čem sníte. Budu vám naslouchat, pomáhat porozumět tomu, co se ve vašem životě a vztazích děje. Budu vás otevírat vašim dosud skrytým možnostem a životu z vlastního pramene. Věřím, že každý člověk může prožít život v lásce a radosti, pokud se proto z hlouby duše rozhodne. Vězte, že odvážnému štěstí přeje a že kdo nic neskusí, nic nezíská. Budu se těšit na setkání s vámi, pokud se v mém profilu najdete volný termín a objednáte se. Děkuji za váš čas a přeji hezký den.